Pro nás už dobře známý model od Cold Steel AK-47, stejně drsný a stejně neotasaný jako útočná puška AK-47, nejrozšířenější, nejoblíbenější, nejvražednější, těch nejmá AK-47 hodně. Tenhle už dostal několik podob, několik různých barev, taky už několik ocelí. Tohle je jedna z posledních verzí CTS XHP ocel a kojotí střenky. Robustní triatlok na mě trošku svírá, ale není to nepříjemný, jenom že se nemůžu moc pohybovat na té rukojeti, když taky to jde. I nějaký provizorní zkrácený úchop tady je. Otvírání od pana Demka. Má docela taky údernou tu druhou stranu proti čepeli. Včetně toho čepového kusu rukojeti je vlastně hodně dlouhý drop point, co se týče dosahu špičky. Triatlon chce sílu občas, zvlášť když je dobře zaseknutý v uvozovkách.